kde uvidíte, jak se můžete z nuly dostat na 100. Nebo aspoň tak na 50, no. Já šla prostě vzadkám do obchodu. Koronu hodím sem. Prostě já vypadám... Oh! Teď jsem se zase oblíbila tady tu svoji džínovou bundu, kterou už mám asi 5 let. Zjistila jsem, že ji mám, já na ní vždycky zapomínám. Balíček. Tady mám nákup, tak vám udělám haul toho, co jsem si nakoupila. Ale abych vám vysvětlila pointu dnešního videa. Ježiši, já vypadám strašně, ale o to tady jde. Podívejte, mě se udělali 2 pupínky úplně na stejných místech, tu a tu. Každý z jedné strany. Nenamalovaná, pocená, tohle mastný. Tohle je situace sama o sobě. Prostě neříkejte mi, holky, že nemáte aspoň jeden den v měsíci takovej, protože já doufám, že jo. Já používám vždycky tyhle ty tašky, miluju tyhle ty látkové tašky od Kabelek, jsou úplně skvělý na nákup. Tak jsem si koupila něco, co jsem strašně dlouho chtěla. A jsou to kovový brčka, mám z nich obrovskou radost, jelikož jsem si myslela, že se dají objednat jenom z internetu. Další věc, kafe, super linie při redukci tělesné hmotnosti. Potom tohleto, to je super. Tohle je vitamin C, který já jím už delší dobu. A potom tenhle ten čaj, je to čaj s Country Helen, což je nějaká bylinka, která by měla pomáhat při menstruačních bolestech. Dále tady mám tablety do myčky, kleštičky na řasy. Teď konžu nemám umělý řasy a přemýšlím, že už bych ani na ně asi jako nechodila. Tenhle ten bylinný sirup na posílení imunity, už mám 3. balení. Je nízkotučný, vlastně 0% tučnej jogurt, jeden řecký, jeden nějaký jiný. A kakao, protože budeme zase péct. Yeah! Dneska jsem se uklízela pokoj, povlíkala postel. Vždycky, když se cítím tak nějak jako, že fuj, tak první step je umytí si vlasu, na co půjdu teď, a úplně nějaké jako vyčištění pleti, 20 masek, něco potoči, něco takhle prostě to napatlání z všech možných ser, co mám, ale nejdůležitější krok, ustlání postele, protože není lepší pocit, než když si vylezete do čerstvě ustlaný postele. Tohle jsou prosím pěkně všechny produkty, které teďkon použiju. Začneme teda s nějakým tím čištěním obličeje, použiju normálně gel. Tenhle special cleansing gel, jeho používám na záda, jelikož tím, jak cvičím, tak se mi strašně potí záda. Chystám si tu ještě tenhle mikrofoliant společně se sprchovým gelem a bych si na sebe zase mohla dát samoopalovák, ať nějaký ten glow up tady v tomhle videu je, ať nejsem furt takhle hrozně bleda. Já si vlastně myju tak 2x do týdne. Kondicionér jako takový, jak už jsem vám říkala, nanáším hlavně tady do téhle části vlasů. Well, čas na masku. Další krok k tomu, abyste se cítili nějak jako líp, je se oblíknout do nějakého hezkého pyžámka, něco, co prostě vám je pohodlný. A teď mi vlastně došlo, že jsem si to na sebe dala úplně zbytečně, jelikož na sebe jdu napatlat samoopalovák. Budu muset mít něco trošku víc jako baggy. Ale na ty 2 minuty jsem se cítila dobře tady v tom. Ještě předtím si ale do vlasu dám nějaký krém, který by je měl jakoby vyživit. A může se to právě dávat i jakoby do mokrých vlasů, takže já to dělám vždycky, pokud na to nezapomenu, když si umyju vlasy. Víte, co je nejhorší, že on to není ani takový glow up jako prostě takový, ale spíš já se cítím jako byl líp, jak jsem celá taková znovu zrozená. Já vždycky, když si umyju vlasy a povleču postel, tak to je prostě nový život pro mě. Ještě předtím, než si dám ten samoopalovák, tak si klasicky namažu ty suchý místa nějakým krémem, kolena, lokty. Vždycky to dělejte s rukavicí, protože pokud ne, tak budete mít mega flekatý ruce. Nechápu, jak prostě nemůžete nosit 24/7 culí. Už jsem to psala na Twitter, ale prostě furt musím mít culí. Tady s tímhle s tím pracuji. To je fakt rychle. Tak si udělám ten čaj, co jsem si koupila. Já čaje nemám ráda, jakože fakt je nemám ráda. Po roce, co piju jako teplej čaj, já prostě nepiju teplý čaj. Mě to nechutná. Já tak nemám ráda čaje. Jsem se vás na Instagramu ptala na nějaký skvělej krimi seriál. Začala jsem koukat na Černou listinu, Blacklist se to jmenuje, a je to skvělý, takže moc doporučuji. Je to přesně takový ten krimi seriál, pokud máte rádi, jakože každý díl, že je o ničem jiném a že to prostě nenavazuje za stolik na sebe, nebo jakoby navazuje, ale vždycky je tam prostě každý díl jiný případ. Když jsme byli s mamkou malí na Můj přítel Mank, Castle na zabití, Kriminálka Miami, Mentalista. Podle mě jsem jediný člověk na planetě, co prostě nemá rád čaj. Já jsem dřív nosila umělý nechty.
umělý řasy. Ta karanténa mě nějak vědomila v tom, že to vlastně asi já nepotřebuju. Jako neříkám nic, že jsem proti tomu, to vůbec ne. Naopak, když bude nějaká akce, tak si to asi jakoby zase nechám třeba udělat, bo nějaká důležitější akce. Pro ten každodenní život jsem vlastně zjistila, že to asi vůbec nepotřebuju. Čekala jsem to hnusnější. Jakoby, ale ten med to trošku spravil. Prostě nejsem takový ten typ holky, co si sedne takhle s tím hrníčkem toho čaje nebo teplýho kafe a prostě let's spill something. Ne. Já bych jednou si chtěla dělat nechty bez toho, ani by mi to prostě kápo vedlo. Hotovo. Nejhorší je, že já jsem ten typ člověka, co i když má ty nechty už jakoby suchý, tak se ještě potom další hodinu bojí ničeho dotknout. Další hodně podstatná část, díky který se cítím líp, je skoro hotová. Ještě si tam dám jednou ten krém. Ze mě je prostě už skoro blondýna. Teď se jdu dát masku, mám tady na výběr jich spoustu. A to jsou všechny ty masky, které jsem si přivezla z Koreje, ze kterých jsem se vrátila někdy v listopadu. Ale stejně už je mám tady mega dlouhá, furt jsem je nestihla jakoby spotřebovat. Tohle je na 30 až 40 minut. To už je jako big deal tady tohleto. To máte totiž i tady s touhletou ampulkou. Tuhle si asi nechám na nějakou větší příležitost, na nějaký youtubering nebo něco takového. Dám si tady tuhleto. Ježiš, já se na to těším. Tak a tady tuhle tu část jsem nikdy nepochopila, proč je to tak velký. Právě někdo má takhle velkou hlavu. Pane bože, teď mi došlo, že jsem ještě dneska neměla kafe, jenom střední. Pořád mám pocit, že mi ty nechty neusmrvadovej. Z toho kovovýho brčka to chutná úplně jinak. Když už jsem si dneska stlala tu postel, tak vám aspoň ukážu, v jakém krásném stavu to bylo a jaký povlečení mám takovýhle. Na jednu stranu se fakt těším na koncerty a nějaký akce, večer a tohle, ale na druhou stranu tohle je přece tak strašně super. Já myslím, že už je čas na to sundat tohleto. Masky jsou zvláštní věc. Já nikdy nevím, jestli to, co teď mám, jakoby ten zbytek toho nějakého extraktu tady z tohohle, jestli to mám na tom obličeji nechat, nebo jestli to mám sundat. Objednávala jsem, prosím vás, věci z AliExpressu. Chtěla jsem to vyzkoušet, don't judge me, v životě jsem tam nikdy nic neobjednávala. Jenomže tím, jak jsem tam nikdy neobjednávala a objednala jsem si tam teď asi 40 věcí po třeba dolaru, tak jsem nějak to prostě objednávala a objednávala a každou tu věc jsem potom objednávala jakoby zvlášť. Takže mně přijde třeba 40 balíčků a neudělala jsem z toho jednou velkou objednávku, ale 40 malých objednávek. Hold up! Ale nevypadá to až tak špatně, až na to, že to je trošičku průhledný, dám si tam takový ty, takovou tu lepící prostě věc. Budu doufat, že na tohle video koukají normální lidi a ne někoho tohle mohlo pohoršovat. Ale je to fakt super vychytávka. Je to na přesně tyhle ty trička, které jsou jakoby průsvitný. Voila! Tak prosím vás, a tohle je náplň mých večerů, kdy vymýšlím prostě outfity a říkám si, co by k sobě mohlo jít. Ještě by to chtělo možná nějaký jakoby sáčko k tomu. Ale tohle se mi teda líbí jako extrémně moc. Yes. Tenhle ten outfit, co na to říkáte? Mně se hrozně líbí ty doplňky, ty detaily. A celkově se mi zase strašně začala líbit moda těchhle z těch mom jeans. Teď vám ukážu ještě ten druhý. To už je lepší tenhle sako tady s tímhle svým topem. Je krásně to vypadá, ještě zahnu samozřejmě rukávy. Teď je čas udělat si skincare. Dvě věci. PHA Blackhead Power Liquid je to s takovou tou kyselinou salicylovou, myslím. Spíš čupkuju. Někde jsem četla, že tyhle ty séra a všechny tyhle ty věci, takový ty tonika, toto by se měly čupkovat. Teď chvilku čekám, než to zaschne a dám tam tady tuhle tu věc, což je 2-in-1 Poreless Power Liquid Serum. Na to dávám ještě takovou snail essence.
první takovou beauty aktivitou pro dnešek bude vytrhávání se obočí. Ricinový olej na řasy používám už asi třetí týden. Přijde mi, že ty řasy jsou opravdu delší. Proč všechny moje videa končí pečením, nebo končí? Všude je pečení. Člověk, kdyby se v tom jakoby zlepšoval, tak by to bylo fajn, ale ono to vždycky dopadne špatně. Dneska budeme péct nízkokalorické sušenky, prosím pěkně. Tenhle ten recept jsem našla už někdy dávno před karanténou s tím, že to někdy udělám. No tak. Dneska je ten den. Budeme potřebovat. Já jsem na to kupovala dneska ještě jogurt a kakao. Jogurt, vajíčka, vločky, stevii, sůl, taky přící prášek, kakao, mlíko. Hele, mám všechno. Když to zase dopadne. Co to je vlastně, jo? Sušenky jsou bez banánu. Jo, a předehřát troubu. Aha, a jsme u toho. To se minule to prosím tak zapla, že si jakoby předehřeju troubu, ale že bych už tam dala ty stupně, to ne. Já jsem věděla, proč koupit. Tak, vidíte, konečně zužitkuju tady tu moji mísu. Ježiš, ten je úplně nějaký divný. Teda jedna polovina hrníčku mlíka. Půl hrníčku kaká. Půl hrníčku vloček. Půl hrníčku umělého sladidla. Vajíčko, petka soli, jedna lžička kypřícího prášku. Neříkám nic, ale sušenky se úplně extrémně povedly, jsou fakt výborný. Hello. Já rozděluju dny mezi dva. Jeden den je vlastně tři. Když se maluju a koukám u toho na seriál, další den, když se maluju a poslouchám u toho písničky a třetí den, když se nemaluju vůbec. První step, který zapomínám, konturová tady tohleto. Podle mě to jakoby účinek žádnej nemá, ale říkám si, že jo, takovej placebo efekt. Sledujete Instant Influencer, je to taková ta reality show od toho Jamese Charlese, běží to na YouTube, kde je zase tam nějakých, myslím, 8 make-up artistů a v každém kole někdo vypadává. Já ten make-up zase jako tolik nehrotím, ale když jde o Jamese, což je můj oblíbený prostě influencer, tak jsem si říkala, že se na to podívám. A docela mě to bavilo. No nic, teď mixuju dva make-upy, protože mi přijde, že tady ten je na mě moc tmavý a tady ten je na mě moc žlutej. Na mě takhle to taky jakoby nikdo nedělá, ale já mám svoje způsoby. Já si vždycky v polovině dělání toho make-upu teď v té karanténě uvědomím, že vlastně mám čas a že bych se měla v tom zdokonalovat. Takže se to snažím dělat pořádně, že si to uvědomím až po první půlce, kterou jsem odfákla. Snažím se to zachránit tou druhou. Potom používám tady tenhle ten korektor od Catrice, ale pod oči tu mám taky nějaký, jo, a to mám prosím vás nějakou přírodní kosmetiku RMS Beauty, kterou jsem vám jednou říkala o ní na Instagramu, ale nepřijde mi, že je nějak extra dobrá. Přijde mi, že mi dělají hrozný jako vrásky se pod očima. Je to takový rýhy prostě, ale tenhle ten korektor dělá a nepřijde mi to jako v pohodě. No nic, fasáda nahozená, jak řekl Kuba. Co jsem to chtěla dát dál? Ještě něco jsem tam chtěla napatlat, jo. Obočí! Jo a by the way, už jsem se rozhodla, že si tam dám, hezký světlo, že si na tu postel dám televizi. Moje nejneoblíbenější make-up činnost. Nesnáším konturování, nejde mi, to neumím. Já nevím, to asi stačí. Dál používám tady tohle. A ještě jednu věc tam nebudu pro pocit. A Huda Beauty paletka. Tady tahleta, tohle. Takže jenom jemně. No, nevím. Highlighter. Tohle jsem si včera koupila, to jsem taky v ruce neměla velkou řadu let. No, nevím, jestli to dělá nějakou extra změnu. Nějaký úplně světlý. Tak to, že chci. Tuška je pěkně debilní. Já to vždycky se snažím zavřít a ono se to odpinkne jak tenisák.
Já si rozpustím vlasy, ještě přemýšlím, jestli si je navlním, ale asi ne, spíš si jenom tak jakoby pročešu. Byla jsem se do trdolu, takže by mohly být trošku vlnitý. Jinak, taky máte nějaký deodorant, který vám připomíná někoho, nějakou událost ve vašem životě, kterou už teď jakoby nemůžete ani cítit. Já jsem si tady tenhle ten deodorant koupila z dobrý vůle, že prostě je to můj oblíbený deodorant. No, koupila jsem si ho a připomíná mi jednu takovou dobu, na kterou strašně nerada vzpomínám. Teď jsem si ho na sebe nastříkala a je mi úplně špatně z toho. Doporučuji kupovat si pokaždý novej deodorant, protože tady tohle já to nemůžu ani cítit. Mě to tak strašně připomíná pár určitých lidí, že je mi z toho špatně. Ejo, toho jsem ještě nikdy nedělala, ale zapomněla jsem tady k tomu videu dotočit konec, tak se moc omlouvám, ale vlastně už nevím, co bych tam dala, prostě takhle jsem vypadala. A to je tak z mýho glow upu úplně všechno. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase příště. Pa, pa!